Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a Galvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft. Ty bláho, to je nějaký parašutista. Ty vole, co to je? dobře, dáme tady quest. Máme tady Stormpikes Orders. Tak podíváme se, co tady máme. Chce po mně, abych se vypořádal s tím zamořením těch krysích mužů, teda asi těch koboldů, že jo. No, tím už se zaobírají. Takže v podstatě žádná změna. A chce nás požádat o pomoc a máme zabít tady komandéra Nazrima, teda vůdce koboldů. Asi hlavního kobolda, který má největší svíčku. Takže zabijeme hlavního kobolda. To je všechno, co tady máme dělat? Není to všechno, máme... Jo, on je tady. Počkej, já myslel, že je v tom dole, ale on není v dole, on je tady. Aha, jo, tady je taková možná jeskyně, nebo co to je? Danos, co ty děláš furt? To opravdu nepochopím s tím battletem. Je neustálý. Offline, online. Furt dokola. Hej, jak to, že on mi ho zabil, ty jo, Zormire, blbče, jsi mi ho zabil dřív, než jsem ho stačil zranit. Teď ho zabij. Tady umlátím ho svojí mocnou holí. A tady bude někde, ne? Helkup, Master of Meats and Fishes. Mr. Masa a Ryb. Ten bude někde tady vevnitř. No tak půjdeme asi dovnitř. Musíme jít dolů a tam ho sejmout. A pak to vezmeme ještě nahoru. Protože potřebujeme gnolí ušiska. A tady je vzácná potvora. Ten by nám mohl dát nějaký gír. Už utíká, chudák. To level 17, juhu, ding. Kalhoty jsou lepší. Jsou lepší item levelem, ale máme staminu intelekt, což je lepší pro Varloka. A critical strike, což je super. Intelekt a spirit, to je... Píš pro prísta. Tady zabijeme ještě tohle, aby nás neotravoval. Je zajímavý, že tady se jmenují jakoby krysí lidé, nebo něco takového v tom smyslu. Tak a v Elven Forestu, kde jsou úplně samý, jsou to koboldi, no. Takže komandér Nazrim. Komandére, připrav se na svůj konec, který bude velice rychlý, ani to nedořeknu. Nemáš něco tady hezkýho v jeskyni? Nemáš, máš tady jenom houby. No, tak máš tady pěkný houby. pojďme nahoru. Já jsem si teda zatím, máme mining skinning, tak na to nesmíme zapomínat. Já na to nesmím zapomínat hlavně. To používat. Co? Mining si tak nějak vždycky člověk všimne, že jo? Že tady mu zasvítí žlutá tyčka někde na minimapce. A tak se k tomu nějak jako probije, nebo dojde k tomu a vytěží to, ale na... Ale na to skinning, na to stahování z kůže teda většině... Jo, tady, ježišmarja. Na to většině zapomínám, no. To jsem zapomínal vždycky a zapomínat asi vždycky budu, protože prostě nevím, je to... Já jsem to nikdy moc nějak ten skinning a leatherworking měl, no kdysi jsem měl, ale já měl takový pocit, že jsem měl jenom leatherworking, fakt jenom čistě leatherworking, že jsem skinning nebral. Teď úplně si nejsem jistý, u druida jsem to měl, vím, že u druida jsem měl leatherworking, ale teďka nevím, jestli jsem měl skinning, možná ze začátku jo, ale pak samozřejmě jsem trošku... Ale 12, už máme splněno.
Tak pak jsem ty profese jaksi trošku změnil a mám ty pocit, že jsem leatherworking zahodil úplně. A druid šel na jewel crafting a enchanting, myslím, že to byly taky jako dvě nejlepší profese, který jste potřebovali mít, že jo. Jewel crafting, tam člověk dělal gemy, šutříky a enchanting, pak různý enchanty, vylepšení a tak dále, který se hodili, který byly potřeba. Ono to bylo taky docela drahý, takže se to prodávalo slušně na aukci. A bylo to taky drahý ve smyslu to vylevelovat ty skilly, no. No ten leveling je fakt asi nejlepší, nějaká ta sběratelská. Úplně pokud jako opravdu chcete vylevelovat co nejrychlejc, tak si vemte mining a herbalism. Tyhle ty dvě. Protože každá ta profese vám dává zkušenosti, když sbíráte věci. Tak tím pádem pak vylevelujete o něco rychlejc, než kdybyste neměli tyhle ty profese. Tak, hele, už to je hotový. Nazrym je kaput, jasně. No a vidíš, kobold a kobolder, už to máme tady. Tak je tady zase další nějaký ohrožení. Tunelový krysy zaplavili ten důl, no teď říkám, tam budeme muset teďka do toho dolů, tam je to plný těch krysích lidí. Greedy, chamtiví malí parchanti hledají nějaký loot, nějakou kořist, takže si tam s nima budeme muset trošku poradit, že, samozřejmě trpaslíci ovšem v tom taky asi nejsou úplně extra nevinně, protože oni vždycky kutaj a kutaj moc hluboko a pak něco vykutaj a pak se diví, že to chce zabít, no tak. To jsou ho celý trpaslíci. A pak aby je tady mocný gnom Warlock Gelvin zachraňoval před zkázou a před hordou krysích lidí. My možná zabijeme dřív, než tam dojdeme, teda jako splníme ten quest. Doufám, že nemusíme úplně jako dovnitř. Ne. Pane, nemám rád taky ty questy, kdy máte zabít x potvor a pak něco sebrat uprostřed dolů, že jo. Tak x potvor zabijete, než se do toho dolů vůbec dostanete. A pak musíte zabít ještě jednou tolik potvor, když procházíte tím dolem, tam něco seberete a pak když teda odcházíte, tak musíte znovu všechny ty potvory zabít, protože se respawnuli. Jasně, člověk získává zkušenosti, ale to je takový otravný, zpomaluje to si myslím, úplně to není nejlepší. Tady ale nám samozřejmě žádný nebezpečí nehrozí, protože jsme už level 17 a tyhle ty chudáci jsou level 12, no, takže to je trošku masakr tohle. Oni tady zotročili tyhle stone splintery, který jsme teda zabíjeli před chvilkou. To je docela vtipný. A oni jsou zotročený, ale to vypadá jak mind control tohle. Jak tam to fialový, to modrý, jak tam kolem nich rotuje. To je, když priest používá mind control. Třeba nějak zblbli ti kobuludi. Ježiš, tady další, tady hlídají ty své důlní operace. Člověk by řekl, že tyhle ty potvory, a to nebudu mít. Člověk by řekl, že tyhle ty potvory se zajímají jenom jako o nějaký ten loot, tu kořic, že jo, přepadávají, útočej a takhle. On ho mlátí normálně. Ale oni tady těžejí suroviny normálně, oni fakt jako těžejí. Oni jsou tady organizovaní, oni mají svoji pracovní sílu. A vypadá to, že tyhle trogové jsou úplně asi jakoby na evolučním žebříčku nejníž. S čím jsme se zatím setkali. Protože i tyhle koboldi zotročili. Člověku je až těch trogů líto pomalu. Mě zajímalo, z čeho se vyvinuli ty trogové, protože přece jenom to musí být nějaká
degenerace nějaký rasy tady v Azerotu. Nemyslím si, že to je úplně jako sama o sobě nějaká rasa. Spíš to fakt vypadá, jak kdyby nějaká rasa, kterou třeba známe, zdegenerovala. Je to trpaslíci třeba? Vůbec bych se tomu nedivil. Kolik jich ještě musíme zabít? Tohle ty zabíjet nemusíme. Ale tady je... Oni se spojili s gnolama. To je předák. Cože? Wow. To je aliance koboldů a gnolů. Zotročili trogy. A přepadli tady trpasličí důl. To budeme muset jít nahlásit. Stejně musíme zabít ty venku, spíš tady jich moc není. Těch, co máme zabíjet. To budeme muset jít nahlásit tam do bunkru. Na Algaskou stanici, protože to vypadá, že tady se děje opravdu něco nekalého a něco nepředvídatelného. Tady. Geomancer, toho zabíjet nemusíme. No. To jsou mi věci. To je takový úplně neočekávaný vývoj situací. Tady nakazíme všechny tím corruption a nebudeme si s tím moc piplat. Hezky všechny tady pobijeme. Tak, kolik jich máme ještě, kde máme tunel rad Forager. Ty jsou tady někde, ne, ty jsou tady. Tady, zatím jsou. Dobře. To je on, ne? Jasně. To je on. To je taky on. To není on. To taky není on. A tohle je on. Ale to nevadí, my zabijeme všechny. Oni nám stejně nic hroznýho asi udělat nemůžou. Takže, zemřeš? No proto. Tak jsme tady pobili půlku koboldí populace v Lochmodanu. A musíme to jít zpátky oznámit. Komu to říkáme? Jak se jmenuje ten parchant? Ten trpajslík, kterým to oznámíme. Nevím, to se podíváme, až tam přijdeme. Protože to je opravdu situace, se kterou se musí něco dělat a mám takový pocit, že nás asi vyšle úplně do toho dolu, protože tady jsme, teda jako si myslím, asi nemuseli úplně jít do toho dolu. Tam ve skutečnosti nebyl žádný z těch koboldů, který jsme měli zabít. Cestující obchodník, tak počkej, jak se podíváme, co nabízí a něco prodáme. Chleba. Chleba nepotřebujeme, ale prodáme ti nějaký tady končetiny pavoučí, nějakou kudlu tady rybářskou máme a hůl máme tu, takže ti prodáme, všechno ti prodáme, co máme. Rouk, tady se najednou z ničeho nic vynořil rouk. Plíživý parchanti. A dobře, tak nyní se podíváme, co se děje uvnitř dolů. No já vím už, co se děje uvnitř dolů. Já vám to chci říct. Kdo je ve vedení? No, to je přesně ono. To je to přesně, co já vím a co vy teda ještě nevíte. No, tak vypadá to, že je to jako úplně... Tady máme zabít teda zase nějaký ty trogy. To the east run dry long ago. No, to z toho dolů se stalo jenom skladiště v podstatě. Tam už je prázdný, tam už snad nic není, ne? Ale prostě se tam objevilo. Prostě se tam objevilo spousta těch koboldů. No. A tak vypadá to, že gnolové nějakým způsobem přesvědčili koboldy, aby s nima spolupracovali. A koboldi ovládají
ovládají trogy, aby pro ně pracovali. Tady Rogue Aragorn. Aragorn to tady řeší asi první část toho questu jako my. A může, vidíte, že level 13, my jsme už level 17. Jo, aha, vidíš, tebe bych taky mohl zabít asi. Jo. Tak budeme muset zase zabíjet ty věci, které jsme tady... Ty věci, které jsme tady pozabili jednou. Pozabíjeli, tak doufám, že teda ho nenapadne jít dovnitř, do toho dolů. Jako mě, protože je mu to opravdu k ničemu, pokud je na té první části questu. Jakože je, že jo. Tady vezmeme nějaký to zboží, protože ten důl byl fakt jenom skladiště. A už tady vlastně nic není, co by se dalo těžit. Takže jako nevím, co tady ti trogové těžej, no. Ne, to nechci zautočit. Nechci útočit na trogy, ještě proti sobě poštvat trogy, to by bylo teda fakt něco. Stačí, že proti nám tady jsou koboldi a gnolové. No jasně, ty jsi mě taky musel všimnout, že jo, ty kryso. Tak. Vezmeme další zboží, ale důl další, super, se tady obnovil. Tak, to nám přidá nějaký zkušenosti, to nám ve skutečnosti přidává dvojnásob zkušeností, co nějaká zabitá potvora. Takže máme zabít to jejich předáka, gnolskýho. S tím uděláme opravdu krátký proces, jako se všema tady místníma kápama, který jsme zatím dokázali odstranit. Dokonce jsme mu uřízli hlavu, což se mi zdá trošku teda jako drsný, ale vzhledem tomu, že jsme teďka před chvilkou zrovna uřezávali 12 uší, tak hold asi je to tady takhle jako místní zvyk, být trošku drsnější. Přece jenom se potýkáte s krysýma lidma, s gnulama a s trogama tady, tak s nima se nejspíš jako jednat moc v rukavičkách asi nedá. Tak. Tady máme splněno, což je naprosto krásný. Teď se zase vydáme zpátky, protože potřebujeme všechno odevzdat. Doufám, že narazíme na co nejmenší odpor, protože se zase nechci zbytečně probíjet tady hordou koboldů. A já nevím, bude nám to stačit na level? Ty questy, co tam máme, ty tři questy. Je to možný. A dost možná bychom mohli se začít pomalu přesouvat do Wetlands, co? No jsme se ještě nedostali vůbec sem. Tady má být, jak je to tady Lochmodan? 10 až 20, no. Jenže my jsme furt v té části do té 15-ky, no. My získáváme zkušenosti moc rychle, ale ty questy jsou furt jako pro nižší levely, takže... Kdyby to byly ty questy jako z konce Lochmodanů, ty poslední části, tak by to bylo fajn, ty jsou třeba na 18. a takhle, ale nejsou. Wetlands 20 až 25, teoreticky bychom to tady mohli utnout jako udělat tady s tím jako takový krátký proces, utnout to a vydat se do Wetlands třeba na nějakým 18. 19. levelu. Ono otázka, jestli nám to tam dá questy vůbec. Tak, jasně, zabili jsme, díky, 18 s tímhle ještě nedáme teda. A tak jsme vzali ty věci, co tam byly uskladněné. To je sice lepší, co se armoru týče, ale má to sílu a já mám intelekt a ten spíš potřebuju, no tak si nevezmeme asi. Tohle to bylo dražší, ale co to je zač? Gnome Warrior, hezký účes. A tady máš tu hlavu teda, nevím, co s ní chceš dělat, já teda už jí nechci v mým baťušku. Tak, no, a potřebuje, abychom si promluvili zase s Horalem Kadrelem a abychom mu oznámili teda, co se tady děje, protože tady se tvoří jakási aliance, jakýsi. Ne, já zase budu muset odníst tu hlavu tomu Kadrelovi. Ježiš, to si děláte srandu, to nemůžete jako jenom poslat zprávu jako napsanou, to musím sebou tahat tu hlavu toho gnola nebo co. Fuj, ty bláho. Ale budu chtít za to baťoch novej od tebe, Stormpajku.
Fuj. A my budeme muset jít zpátky, jenže, nebudeme muset jít zpátky, protože tam máme Hearthstone, takže se teleportujeme. Hohoho. Teleportujeme se, protože stejně za chvilku bude končit epizoda, ale přece jenom bylo by blbý zakončit tím, že budeme dvě minuty pěšky někam zpátky. Že jo, to není zrovna úplně jako nejlepší, takhle ten konec. Tady doděláme ty questíky, co máme. A budeme mít telsamarský krvavý klobásy. Juhu! Krvavý klobásy. Ježiši, mňamka. A uděláme 18. level nakonec. Si zase zajdeme zpátky asi do hospody a nažerem se tady klobás. Tady máme dalšího Warlocka, ježiš, ten vypadá teda drsně. Warlock Link Meagle. Já jsem mocnější než Link Meagle. Jsem, o jeden level jsem mocnější. Ho! Taky bych si mohl dát tu kapusy tam, tu kápy na hlavu. To je interface, show display, show helm, tak. A taky by byl ze mě strašidelný Warlock Galvin. To je zajímavé, že teďka mi září oči rudě, ale předtím ne teda. Tak to dělá si jenom ta kápě, no. Tak a tam spíš jak z nějaký Pixarovky, nějaký roztobilej záporák. Ach jo. Mějte se mě strach! Jo, tady máš těch 12 gnulých uší. To je fakt nechutný, jako. Já mám baťoch novej, tady jsem si koupil. Jo, ten baťůžek hezkej novej. A já v něm tahám 12 gnulých uší, gnulí hlavu, krvavý klobásy. Fuj, ty bláho. A dobře, 18. level, ding, super, tady máš tu hlavu teda, nevím teda, co s ní budeš dělat, doufám, že mě, ty vole, jestli mě s ní pošleš do Ironforge, tak normálně rezignuji už. Gnolové a koboldi a trogové, můj bože, smál bych se, kdybych pro tebe neměl další zvrat v tomhle příběhu. Tam nějaký zvrat? Najednou murloci! Cože, murloci jsou tam ještě? Takže tady máme trogy, pracující s koboldy a koboldy pracující s gnoly. Gnolové se museli přesunout do Wetlands. Do Wetlands byly vždycky plní gnolů. Jak to vím? They brought friends, what's left... the Lochmaden is... Jakže to vím, protože to, co zbylo z Lochmadenu, se teďka hemží bluegillskýma murlokama. Wow. They were never there. Který tam nikdy nebyli. Nepíškej z jezera. Aha, on mluví o jezeru jako takovým, ne jako o Loch. Asi on nemluví přímo o Lochmodanu, ale o Loch jako o jezeru. Myslím, že spíš. Takže... A takže to máme teda opravdu je to něco. Máme tady koboldy, máme tady trogy, máme tady gnoly a najednou murloky. To je fakt taková aliance těch méně postavených ras ve Warcraftu, v Azerotu, která se spojuje a mohla by být docela nebezpečná. Suddenly Murlocs, ona lovila Murloky, jo, ty bráho, Canary, ty se neznáš, ty se nezdáš. Takže ta loví Murloky. Murloci pracující s gnolama, to je k smíchu. Zabíjením jako jejich zabíjením nic nezmůžeš, je jich příliš mnoho, ale mám plán. Those murlocs, they have this smell they get. Aha, makes great bait. Takže i tady nějaký smrt, nějaký pak, který je přiláká. Takže jdeme sbírat, ty vole, to je nechutný tady, budeme sbírat nějaký jejich žlázy, fuj, a tady ještě, budeme sbírat čelisti krokodýlů. Tak normálně tohle to jako je i na mě dost, počkej,
to sem, kde seš, tady seš, co máš, máš něco, tady máš tu, tady máš nějaký chlast, je to, to je slabý, to je hodně slabý, nemá tady pro boha někdo něco jako silného k pití, tady má jenom holka slabý ty, slabých, dej to sem, máš tady něco pořádného k pití, tady nemá, tady nikdo nemá chlast, tradesman, máš něco k pití, ne, ty tady máš jenom nějaký klubíčka bavldy, fuj, dej sem, ženská, no tak já si koupím ten slabý chlast teda, když nic lepšího nemáš, dej to sem, tak, fuj, teda, tahat sebou takový hnusy, žlázy, murločí a krokodýlí čelisti a hlavu gnola, uši gnolí, to teda asi budu muset trošku napít, protože to je fakt něco a to je opravdu slabota ten váš tady, a já myslím, že trpaslíci pijou hodně, a oni teda jakože asi ne úplně, co trpaslíci, já myslím, že jste teda pořádný pijani, a vy teda úplně jako nepijete, tak. To jsem se musel teda pořádně napít, protože tahat sebou ty hnusy, co po mně chtějí, to je teda něco. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a z Galvinova dalšího dobrodružství, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.